Tak je tady dotazy, jak vypadá silný včelstvo a slabý včelstvo. Tak jestli nějaký rozeberem. Máme tady třeba silný včelstvo. Tak... Tohle bylo prázdný. Když jsem to tam dával úplně... To je tady vlastně ještě ten. No tohle to byly mezistěnky. Před týdnem. Jo. Tohle chvíli redukce toho včelstva, jak odebírat tím plot, jo, nebo udělat oddělat. Tak. Jestli se můžu zeptat, teď no, redukce toho včelstva. No, odebrat plot. Může, odebrat plot. Nechci, aby šlo nejš, takže odebírat. To není na závadu, když jdou nahoru. Tohle jsou všechno medný nástavky, jo? Ano, to jsou medný. Krásně to postavený, musím říct tedy. Jo, už tam je to, no. Já jsem tam toho narval hodně, nějakou, jo, to jsou všechno, je to vidět, že to je plný, jo. Jak plodu, tak medu, já jsem to rozházel, že to mělo už. To je ještě nevystavený. Ale už jedou, jako už to vytahujou, jo. Tadyhle už to vidíte, jak tadyhle tenhle tam zahnul špatně, tak se bohne zlikvidovat. Taky strupčinu tam mají takhle blbý. Taky, no. To se hodí dolů, nebo? To vyhodím, no. To se jim to zruší, když to bylo to srdíčko, že kdyby to byl prázdný rámek. No, no, jasně. No. Výhoda těch mělohmotných, že nebuchnají. No, ano, ano. A tohle jsou včely. Co měli rám, jaký bokna? To je takhle. Bokně nabírá a je ho slepý, že ten zemlý. To je nelepý. Už tady tak no, to jsou mezistěny. To jsou mezistěny, jo. Oni tam ještě nejsou zásoby a plot, tak to opustí, jo. No, takhle to je plný, jako jo. To jsou silný včely, jo. To je až dolů.